Základní školu a mateřskou školu Blansko-Dvorská navštívili 5. prosince bývalé reprezentantky, olympijské medailistky Květa Jiriová-Pecková a Helena Suková. Významné sportovkyně přivítal v prostorách školy ředitel školy Dušan Krumnikl i starosta města Blanska pan Lubomír Toufar. Beseda probíhala ve sborovně školy za účastí žáků 8. a 9. tříd. Aktivního tenistu na škole nemáme, měli jsme loni 2, a to na úrovni krajských přeborů. Bohužel už byli deváťáci, takže odešli. A lyžování bohužel žádný žák u nás nedělá. A nicméně ta motivace je o něčem jiném a je něco prostě zajímavého v tom, že tyto osoby, tyto reprezentantky bývalé nám přiblíží svoji prostě kariéru i formou, co je to stálo, aby vůbec dosáhli takových úspěchů, jako vyhrát turnaj tenisový, Grand Slamový, jako získat medailu na olympiádě. Čili moje otázky spočívají v tom, jestli můžete představit nějaký tréninkový cyklus, který směřoval k tomu dosažení toho nejvyššího, co to obnášelo pro vás, čeho jste se museli zříci, abyste dosáhli. Řekla bych, důležitá etapa v tom sportovním životě, ale vlastně ono to začíná tím, že člověk jakoby na sobě musí začít pracovat v podstatě už to oddíle, kdy začíná třeba na místní nebo okresní úrovni a teprve ve chvíli, kdy toho vydrží, kdy vlastně prodělá určitý období, kdy se vlastně ten trénink v první chvíli zdá třeba i náročný a postupně, když člověk získává fyzičku, jak se na to zvykne, tomu patří samozřejmě takový určitý režim, protože ono ne vždycky se nám chce vstávat a nebo ne vždycky se nám chce vyběhnout, když prší nebo zrovna je ošklivo a tak dále. Takže vlastně vždycky taková ta určitá etapa, která směřuje k tomu, že se dostanu do nějakého výběru, který má už potom podmínky, tak to jsou roky a roky práce. Takže když se vrátím do těch svých let, tak řeknu, my jsme akorát trénovali, jedli a spali a byly občas situace, kdy se tam do toho vešlo studium, což jsem teda naštěstí zvládla, ale není to tak jednoduché se přinutit, otevřít knížku, když je člověk hodně unavený, ale skutečně na nějaké radovánky kolem toho už moc času není. Nicméně, pokud je člověk úspěšný a na té olympiádě se mu podaří uspět, tak v podstatě získá takovou hodnotu, že to je za všechny diskotéky, které nám za tu dobu utekly. Srovnávejte vždycky aktivitě, se srovnává jenom samo se sebou, protože každý máme ty limity jinde a je podstatné to, že se každý ten jedinec sám zlepšuje, že teda ví, že dneska skočil víc, než skočil před půl rokem. A to je takový ten základ, si myslím, že je důležitý pro to, aby děti mladí toho sportu vydrželi, protože někdy to srovnávání s druhýma může být strašně ošemetný. Někdo, když se srovnává s druhým, tak je třeba brzděný tím, že si dává limity podle toho, jaký má ten druhý. A to odříkání, pro mě ten sport byl zábava, mě to bavilo. A já jsem neřešila to, jestli o něco přicházím nebo ne, já jsem dělala to, co jsem chtěla dělat. A samozřejmě dneska se mě všichni ptají, co vám to dalo, co vám to ubralo. A říkám, dalo mi to všechno, co mám, a co mi to ubralo, nevím, protože asi to, co nemám, ale nevím, co to je. Květoslava Jiriová-Pecková je bývalá československá reprezentantka v běhu na lyžích. Je trojnásobnou olympijskou medailistkou z let 1980 a 1984. Účastnila se dvou mistrovství světa v letech 1978 a 1982. Jiriová se jako finišmenka kvarteta ve složení Švubová, Paulů, Svobodová, Jiriová podílela na historickém úspěchu československé ženské štafety v běhu na lyžích. Tím byl zisk stříbrné olympijské medaile na zimních olympijských hrách v roce 1984 v Sarajevu. Že já jsem ještě navíc byla v té rodině, kde se úpěnlivě čekalo, až se narodí kluk, aby teda na tom poli konečně mohla tátovi pomoci, tak já jsem čtvrtý pokus o syna, já jsem tedy čtvrtá dcera, takže to bylo naprosto neštěstí pro tatínka, ale to neznamenalo, že jsme jaksi na tom byli lépe, prostě jsme museli udělat tu mužskou práci. Takže já jsem vlastně prošla velmi, řekla bych, systematickou, ale posléze
pro mě i velmi užitečnou fyzickou přípravou, která spočívá v tom, že jsem vlastně od malička fyzicky pracovala. A protože běh na lyžích v podstatě zapojuje veškeré svalstvo, takže já jsem měla na svůj věk poměrně přirozené množství síly a při té pestré práci jsem v podstatě si to svalstvo a všechny ty úkony natolik vypracovala a zpevnila, že jsem během celé svojí kariéry neměla v životě žádné svalové úkonové zranění ani zlomeninu, nic. Řekla bych, že to byl nenápadně velmi velmi dobrá příprava na to, že jsem pak vlastně dělala ten sport, který jsem dělala. Jediný problém byl, že jsem neměla moc lyžovat. Pro mě chyběla ta technika, protože některé děti byly v těch oddílech vlastně od malička, učili se ten sklus a ten správný odraz a tak dále. A to já jsem pak doháněla už v průběhu toho, kdy se už jaksi měly předvádět výsledky, takže mě to trvalo poměrně dlouho. Po dvou letech jsem se dostala do juniorského výběru, to už jsem byla na gymnáziu v Jilemnici, a po dalších dvou letech, to jsem byla vlastně už v posledním ročníku gymnázia, jsem se dostala i do státní reprezentace, tam jsem vydržela 10 let, zmínila se medaile, kterých jsem dosáhla, a pak se mi právě v tom závěru úplně podařilo potkat člověka, který vlastně měl za sebou hodně podobný sportovní, ale i soukromý život. A takže jsem se odstěhovala z toho horského prostředí, kde padá sníh, jsem se odstěhovala do Litoměřic a tam tady vlastně žiju. Helena Suková je bývalá profesionální tenistka a vítězka 14 světových tenisových turnajů. Helena Suková je jednou z nejúspěšnějších tenistek v československé historii. Ve čtyřhře byla v průběhu kariéry dokonce první hráčkou světa. Vyhrála 62 turnajů. Ve dvouhře byla Helena Suková nejvýše v roce 1985, a sice na čtvrtém místě žebříčku, kde jí byla často sportovní partnerkou Jana Novotná. Ještě bych řekla, že taková důležitá věc pro ten sport jednotlivce je ten, že když tam máte ten tým, tak je potřeba, aby v tom týmu, aby to tam nebyl nějaký rušivý element, aby vlastně jste měli dobrý vztah s těmi členy toho týmu, protože když vám tam někdo bude líst na nervy, tak ono se to pak většinou projeví v tom, jak ten výkon potom ten sportovec podává. Takže to je taková jakoby zásada, takže jsem občas najímala si některé sparring partnery, že jsem třeba věděla, že jdu na turnaj do Miami, tak jsem řekla agentovi, jo, byste mi tam jako někoho domluvit, aby tam týden se mnou hrál, my mu řekneme, co má se mnou hrát. Ale stalo se, že ten sparring partner třeba mi nevyhovoval, tak jsem ho třeba měla den a se ho vyměnila na někoho jiného. Takže opravdu je potřeba dbát na to, aby i ta psychická stránka člověka byla naladěná na příjemno a aby to nebylo, že vás tam někdo štve. V následující části programu se sportovkyně setkali se členy atletického a gymnastického kroužku. Závěr setkání tvořilo vystoupení hudební skupiny Kaštánci. Tuto hudební skupinu tvoří převážně právě žáci základní školy Dvorská.